Dobré jitro. Dobré jitro. Ty jsi geniální. Jsi opravdu nevšední žena. Cože? Obdivuhodná. Co se děje? No přece ten scénář. Tak Helefici, proč myslíš, že jsem tam napsala ruce pryč? Já myslel, že je to název. Skvělá věc. Díky. Díky, díky. Víš co, nejraději bych tě spohlavkovala. Ty se na mě zlobíš? Ne, zuřím, Fici, protože jsi na to neměl prostě právo. Ale řeknu ti, je to sakra dobré. Vážně? Světové. Opravdu. Já to poznám. Fici, obejmi mě. O lepší roli jsem si ani netroufal snít. Hele, Fici, pojď, posaďme se raději. Posaďte chvíli. Je pravda, že když jsem ten scénář začínala psát, a to je fakt, tak jsem myslela na tebe, ale později jsem došla k názoru, že to není role pro tebe. Já tě ujišťuju, že zahraju všechno. Víš dobře, že to není tak docela pravda. Tohle je role pro mě jako ušitá. Však počkej, hned uvidíš. Přečtu ti jednu ale scénku to je romantický příběh. To právě potřebuju. Pestrost a romantiku. Víš, je to příběh vdané ženy na dovolené v Evropě. Už se v manželství tak trochu nudí a tak se zamiluje do jednoho velice šaramantního, hezkého, milého, prostě dokonalého evropského chlapíka, který... Ano, ano, to je ono. Jako kdybych já nemohl šarmantní romantický Evropan nebo třeba Hottentot. Mně je jedno, jestli je ten chlap genius nebo ničem a já jsem přece herec. Ano, já ti to věřím, jenomže tohle je film a objektiv je neúprosný. Ten tě ukáže jenom, jaký jsi, nic víc, nic míň. A jaký tedy jsem? Jak to jaký?